Island ve většině z nás evokuje představu jedné z posledních enkláv nedotčené přírody v Evropě. Geologové se domyslí mladou, dynamickou část země s aktivním vulkanismem a přebytkem geotermální energie. Sami Islanďané by svou zemi popsali jako drsnou, ale krásnou domovinu, na kterou jsou velmi hrdí, stejně tak, jako na svůj národ a historii. Výzkumům na Islandu se v našem institutu Julia von Payera na Fakultě životního prostředí věnujeme již více než 10 let. Primárně jsme se zaměřili na paleontologii, oblast, která byla v islandské geologii dosud opomíjena. Čím víc jsme však zdejší neživou přírodu poznávali, začali jsme si postupně všímat i dalších témat, a to neméně zajímavých. Věděli jste, že v období třetihor, epoše nazývané Miocén, měla islandská krajina podobu pestré mozaiky, tvořené neproniknutelnými pralesy a rozsáhlými močály? Že byl tehdy zdejší ostrov mnohem teplejší a že díky tomu na dně mokřadů vznikalo uhlí, které islandskému národu pomohlo přežít kruté zimy během první a druhé světové války? Uhlí však nebylo jedinou surovinou, která zde byla podrobena ložiskovému průzkumu. Podobných snah o prospekci a dobývání nerostného bohatství zde bylo mnohem víc. Ano, Island zažil dokonce i svou zlatou horečku. Bylo zde úsilí najít rudy běžných i ušlechtilých kovů, ale i suroviny pro stavebnictví nebo chemický průmysl. Právě nerostným surovinám bychom se chtěli věnovat s pomocí podpory nadace Neuron. Máme neskromné plány. Podniknout výzkumnou expedici, navštívit všechna místa s potenciálním výskytem nerostných surovin a když to bude možné, prozkoumáme i důlní díla, která zde dřívější prospektoři po svém úsilí zanechali. Nashromáždíme rozsáhlou kolekci vzorků, které pak podrobíme důkladným analýzám. A co bude cílem? Nechceme náš výzkum uzavřít doporučením, kde je možné co těžit. Jednak už nyní víme, že žádné islandské ložisko není ekonomicky využitelné, ale především nechceme narušit jedinečné genius loci všech těch nádherných míst. Jde nám o něco zcela jiného. Připomenout Islanďanům jejich minulost, oživit příběhy montánní historie, psané obyčejnými lidmi a zároveň usilovat o propagaci ochrany geologického dědictví, které Island skrývá. Věříme, že s pomocí podpory nadace Neuron nám pomůžete ponořit se do hlubin úžasné země jménem Island i do vzpomínek jeho obyvatel. Děkujeme.